Na pražském autosalonu jste si mohli prohlédnout dětské buginy od firmy Havel, které vám představí pan Jiří Kotek. Tak je to jedna z mnoha bugin, který vyrábí firma Havel. Vyrábí je už, myslím, více jak 14 let a jsou určený pro děti, pro závody dětí od 5 let a z těch malých dětí potom vyrůstají velký závodníci, který můžeme vidět teď třeba ve 4litrových buginách. Jezdí se ve 3 divizích, jezdí se třída pro začátečníky, kde jsou 160 Hondy vlastně z těch motorových strojů, pak jsou 125, tam už je řazení, to už je rychlejší a 250 jsou nejrychlejší pro tu kategorii do 15 let. No a pak, když děti to baví dál, tak přestupují do junior bugy a tam už jsou 600, tam už to opravdu letí hodně. Bugy se dodávají i s bezpečnostním rámem, boudičkou a ochrannými sítěmi. Pokud si ji budete chtít pořídit, připravte si minimálně 80 000 korun. Cena se odvíjí od použitých materiálů a motorizace, ale je běžné, že na konci sezóny ji koupíte i za polovinu, třeba v našem bazaru.